a při správným velkým nádechu až vlastně do té spodní části těch plic, tak cítí ten tlak v tom boku a v těch zadních částech, protože to samozřejmě, jak se to stlačuje, tak vytlačuje ten svůj objem do všech těch prostor. Proto se říká, že máš mít pocit, že se nadechuješ jako dopředu, do stran, dozadu, ale to dělá právě ta bránice, protože ten sval vlastně začíná rozšiřovat tvůj spodní část hrudníku se roztahuje. Proto vlastně tam nebyl ten efekt, ten wow efekt, protože to napětí potřebuješ povolit a to je typická Whitney Houston, která dělá trošku ten falešný rovnej tón, ale pak je to uvolnění a to je právě to. A ten hlas se rozvibruje a něco tam najednou je a pro toho diváka je to najednou tohle. Ale když celou dobu to držíš tak tam chybí to ten konec. Ale jakmile tam je to a už to tam máš, uvolníš toho diváka na chvilku, pustíš ho ze řetězu prostě. Jsi ho spoutal, vědomě si ho spoutal a pokud si ho spoutal nevědomě a neumíš tam tak ten divák nemá čas pustit kapku slzy nebo zatleskat. 2 nejdůležitější věci, na které se musíte při zpěvu 100% soustředit, protože nic jiného oficiálně neovlivníte, je dech, to je obrovský sval, který za určitou dobu začnete vnímat a ovládat, a pusa. Čímž děláte barvu tomu tónu a hlasivky si tam dělají to, co potřebujou. Je to jenom všechno feel, je to pocit, je to hudební paměť, je to tady mozková aktivita, která zařídí, aby se to dělo, proto je to hrozně těžký ten zpěv jako učit a zpěv ovládat. Pěvecká technika není alfa omega zpěvu. Dech je alfa omega zpěvu. První učitel, který z tebe udělá zpěvačku, tě nějak nezablokuje, namotivuje, správně tě navede, pomůže ti a to je prostě Pedagog jako takovej nemůže za to, že zpíváš. Pedagog může za to, že ti nevytvořil bloky a nechal tě tím proplout a zjistit to a ty to teď děláš. A to je přesně ten důvod, proč je pedagog zpěvu důležitý, aby rozuměl tomu, co říká, opatrně, jak tomu říká, a aby ty věci fungovaly a nevytvářel další blok.